A Shooter na Hamasu jmenuji, Kiri Merdy, já si tam u prvního random logu, teda já bych ho uvedl jako nultý random log, protože v tomhle random logu budu mluvit o věcech, co se týká i jakoby toho, jak tyhle random logy budou vypadat. Tak za prvý ty random logy, je to poprvý za celou moji YouTube kariéru, ne co natáčím random log, ale co natáčím random log takhle s mikrofonem od sluchátek, protože do teďka jsem ho natáčel diktafonem, ačkoliv teda ty sluchátka vedou do diktafonu a tím pádem nahrávají ten mikrofon do diktafonu, takhle. Jsem to chtěl říct, sakra přendám ruku, protože ten stativ s tou kamerou není úplně nejlehčí míst a takže snad to nebude zase tak špatný zvuk, ale recenzí by tenhle mikrofon měl mít celkem dobrý zvuk, ale proč ho nahrávám takhle debilně a proč ho nepostavím ten diktafon zase na tu kameru jako obvykle, to protože jsem hrozně líný člověk to připravovat, potom náhodou ten diktafon spadne na zem, nikde nevíte, co se může stát a mám po diktafonu za litr a něco, takže to fakt nechci o něj přijít prostě, no. Taky v úvodním videu jste viděli možná, jsem ten random vlog jakože natáčel mobilem. Nenahrávám ho samozřejmě mobilem, mám s sebou kameru, jo. Já používám outdoorovou kameru, ale my si potom někdy v nějakém tutoriálku ukážeme, jak s takovouhle outdoorovou kamerou, kterou používám. Když záběr natočíte full HDčkem, tak jak ho udělat do HDčka, tak aby se... takhle. Ve full HDčku to natočíte a v HDčku ho vyrendrujete a dáte ho na YouTube. A potom to vypadá tak, jak to vypadá. Podle mě se nemůžu stěžovat na tu kvalitu toho obrazu, protože ten green screen, nebo klíčování, ten efekt klíčování se zeleným plátnem se celkem poved. Kdybyste chtěli, založím vedlejší kanál, nebo já ho mám možná trochu v plánu už, Behind the Screen. A to bude v podstatě pár, nebo se střih vždycky pár kousků, co se mi povedou. Mám záběrně se strašně. Já furt musím dělat něco s vlastnou. Kone zafukavý, teda rozhodíme, tak jsem v prdeli, jo, prostě. No. Takže, takhle. Nahrávám to tentokrát poprvé takhle mikrofonem. Natáčím to kamerou. To je prostě samozřejmost u mě. Dřív jsem teda ten stativ nenosil, dřív jsem tu kameru držel v ruce. Ale protože ten záběr byl příšerně roztřesený, tak jsem prostě přešel na tohle řešení. On ten stativ teda není malý, ale není ani velký. Já mám takový hádík, že troubíte. Fouká příšerný vítr, ale to je jedno. Doufám, že to uslyšíte. No. Prostě ten stativ není tak velký. Teď ho dám udělat taky někdy video. Prostě představení mý sestavy, jakoby celkově pro natáčení počítač, teda já mám notebook, jo. A on má notebook, on to hrá na notebooku, to je debil. Ne, dělám si prdel. Jo, takhle si, to si asi teďka říkat, ne, fakt ten notebook, na to nahrávání, teďka mě asi hlavno vidíte, protože tamhle slunce za mnou. Takže chvilku počkáme, přijde most. No, takže ten notebook, co používám, Lenovo IdeaPad G580, bližší specifikace řeknu teda až v tom videu, jak jsem teďka řekl, že budu natáčet. Není vůbec špatný na nahrávání, jo, Battlefield 3 na střední, nebo střední a vysoký detaily, kombinace, že jo. 4x vyhlazování, nebo kolik myslím, a natáčecích FPS 60, jako. Jako, nevím, jako podle mě 60 FPS je, no stejně 60 FPS je limit lidského oka, co zvládne pojmout, tak jako. Nevím, co kdo řeší, že jo. Stejně na YouTubeku to uvidíte ve 30p. 30p, tyhle. Hovno. P. 30 snímků, že jo. Tyhle, já už to, nebo obě dvě ruce mě z toho už bolej.
hrozný jazyk. No. Takže těch 30 snímků stejně vezme jenom YouTube, že? Takže i kdybych to renderoval prostě 5 milionů snímků za sekundu, tak stejně vezme jenom 30. No, já tady strašně okecávám, mám kraviny. No, takže tyhle randomlogy většinou budou probíhat po téhle cestě, jak teďka jdeme. Protože to je moje obvyklá cesta domů. A si jenom trochu nastavím ten mikrofon. Nehodlám na tom teda nic měnit. Protože vždycky, když jdu domů, tak to jdu kilák plus minus. A mám spoustu času něco natočit. Takže tyhle random vlogy budou teda probíhat tímhle stylem. Vždycky bude to asi random vlog. Prostě díl. A v závorce bude datum. Abyste věděli, že kdybych třeba náhodou ho ten den nestihl vyrenderovat a hodit ho na YouTube, tak abyste prostě viděli, že ten prostě kdyby náhodou některé informace byly zastaralý v tom, tak abyste věděli, že jakoby ten randomlog prostě měl být ten den, nebo byl natočený ten den. Většinou tu randomlogy ale vydávám minimálně maximálně do dne, protože potom už ztratil jakože smysl je tam mít na kanále, protože v podstatě v těch randomlogách mluvím o sračkách, ale v podstatě jsou to informace i o mě a mém kanále, takže já jsem nějaký zadechnej. No, nezvyknu mluvit takto, no. Když člověk jde na dech, výdech. No a třeba potom se tady můžete dozvědět některé informace, které normálně nevíte. No tak já se s vámi teda asi rozloučím, už jsem doma. Takže se mějte pěkně, užijte si života a nikdy příště, já jsem Nikos.